Dáro, co je? Brother. Jdeš bosky? Dár. Já jsem tě zbudil. Jako trošku jsi zaspal, vrci. Ej! Takže to máš to. Co je to za otázky, píčo, jestli si Gajda vezme piko, vole. Parvity! Borci, co říkáte na množství prcin v téhle oblasti? Je to úplně na piču. Na výbornou. Vypni to, ještě to rozmátím, vole. Mi nechce tím okrýt zpátky, co? Ne, sice asi nasypejme. Sice asi nasypejme. Vůbec dobrá, ale... Bude voda? Voda má, voda má. Dávka kratomu byla opravdu úžasná. A? Šetří, vole, baterku na večer, budem točit. Mám 3 hodiny. A vy jste udělaný za 3 minuty. Asi já jo. Za 2. Na rosíka? Heil. Heil? Zahajluj mi. Bellissimo. Kdyby jsme přitvrdili ho chuť. Ičo. Co tam ten jelčulín, vole? Co tam ten jelčulínek, pičo? Ty vole, mega chčí je, ty pičo. To tam zdechnem, vole, na... To jo, no, jsem slušně mokrý. Ty pičo. Ej, borci. Ono, ty máš kemla. Dáte mi šulka? Jsem to mi nedělal, kde přišel po tomu kemlobeku. Ale určitě to má výhodu, že můžeš pít, když chceš. Ej, víš, o co jde? Vy byste mě zabili, kdybych vám říkal, ať mu vydáte tu flašku do toho báglu. Jo, to nesnažím. Ty pičo! Dobře ty! To je... To je taky hezký. No, tady. No, nejde to, že? Ne, extrémního kliku. Tam si zvětšině tedy ty 3 zachránce, vole. Které tam furt taháme. Když se vlastně na červenou na stoch a obejdem ho po žluté. Jsem měl udělat aj minule. To o nic nepřijdeš, jako. Jsme kde? Teď jsme... někde tady.
To je velouka. Pohodinda. Takže to louka. Potom ještě stůlku, jo? Ahoj. Ahoj. V klidu můžete jít, holky. Hej vole, já mám úplně to samé, to je úplně mokré. Ne, to že jako ty záda. To mám taky mokré, jo. No, píču všecko mokré. Á, batužek suchý. No, dáš mi to, abych nemusel vytahovat svůj? Stačí, já mohu méně víc. Ty pičo, to je mega moc. Někdo mu to jenom utlačil, tak. Aby se mu to nevysypalo. Bábovička. Bábovička? Ne. Jo, ty máš aj vodu? Fuj, piče. Nevím, jestli chci ještě. Jako fuj to je, ale potom je to dobré. Hodně nebo málo asi. Nechcete kratom? Bude se vám líp? Je to hnusné, nežerte to. Chudák má. Což on to sežral tak před minutou. Ivošku. Jsem to celou dobu natáčel, jak jsem čistil tu čočku. To zas bude, pičo, chuvlest. Je, čo? Kravička? Já jsem moc kravitný. Ty jsi mě normálně uhodili, Vošku. Ty zmrte. Čím? Nemáte nikdo po ruce kapejdu, že? Ukaž krvinku. Počkej, mám to moc zazumované. Ty si s mrtvými to tam strčíš, že? A tady tahle, že? Mhm. Komu říkáš krvinka? Jak hračka. Neboj, já ti nic neudělám. Ochu, myslíš, že třeba pes to může sežrat? To by bylo celkem v prdeli, ne? Sežrat může, asi. Ty vole, teď je fakt dobře, nechči. Nebo ne, vlastně to by řekl, že to vypadá na piču. Tady pravdě. Tady je mločík, ale zvěr kopce. Šlape kopec, že? Krásný příjem vody mám teď. To jsem přesně chtěl, pičo. Piju jako život. Musím to střetnout, jak jsem se na programátory. To bylo, když jsem došel. Učí, jak kdybych to byl nekázal. Ten nápas je nějakou hlubokou do cigárku. A že, tak co, dobré luky, ne? Jo, já už jsem si to uvědomil.
Ty jo? Jdi tím vrchem. Mě teď úplně na grcku, ale hoši. Ale někdy to ani hned není, že? Někdy to ani nejde. A tiramisu? Ty píčo, a já že jsem si toho vzal hodně, jo? Jaká tiramisu? Kurva, dupy? Patím píčo. Rýžu s mletým, tak to si prase, vole. Proč, vole? Jsem čekal kuřecí steak, ne? Kuře nežeru, vole. Sranda. Řetkvička pěkně, ty vole, není jak tobě. Dobrou chuť, chlapci, vole. Já jsem nikdy nebo tak píči zkrát. Jednoho Arnolda, kámo. Chceš si dát kamenušky o Arnolda? No proto. A zahýbej prsíčkama. Co, jak se ti čurá, Marťo? Je to 8 z 10, 9 z 10, 11 z 9? Jestli ti chčije pokra tomu. 11 z 9, to je dobré. Je to on takové hodně procítěné, vole, pokraťáku. Že? Cítíš to, jak kdyby kurva tam bylo tření, vole. Vole. Jako kdybych měl nějaký vážný problém s močovými chvíli. To budou asi ledvinové kameny. No a děj ode mě trošku dál. Ukáž, ukáž, ukáž. Klasický problém kopcový, vole. Nic tam nemáš skoro. Yes, dobře jsem se uměl. Akorát nohy máš zajebané. Tež, musí být. Ty píčo! Myslím, že to mám natočené. Tam ten jelen, vole. Co ta zvěř? Hej, já tě kameruju, ty mě kameruješ? Ty kameruješ, buze. Ty kameruješ mě, já? A dupač taky kameruje, vole. Dost to? Tak to už je tam, tam je lanovka. No. Jo, tak to je dobré. Aha, však to je vlastně to, co jsem ukazoval. Že byla u něho, vole, že píčo mu očrobovala tu hlavici na sprše, vole, jak si spachová sprše. Zabijte to židovské vejce.
Král zámku, král zámku. Barva. Normálně bolí koleno, úplně pokaždé, když někam jdeme, vole. Do kopce, ne? Jak jdeš z kopce? No, přesně, že jdeš z kopce. To vole. Počkej zítra, vole. Ale vždycky jenom jedno, vole. To horší. Nemám hlad, jo? Naše jedna porce plus jedna. Spíši na mé, ne? To je nějaká vypasená, ne? Super. To přesně se takovou potřebuji. Kaželišku. Jo. Po trati na trati! Ta lžička? Hej, tohle má tak 1,2 ani ne. Úplně minimum, jakože. Píče, a to je pivo. Chceš asistovat? Tak jako, příště míň chlastu a víc kure. Víc kure, míň chlastu. Pořádně musíš vžát. Zelený foťák, pičo. Hoď to na zem. Vypnu to, co?
Dál hoku. Já jsem dal jako 3 kila jsem dal, ale jsem ještě... Pravou dal. Já jsem tak já sraný, vole. Dominik pak řídil. Přes polovce. Zvládáš, co? Ty už nemáš jídlo? Ale máš kratom. Loď, vole, však už jdem domů, vole. Kratom. A jsme na tom. Tady piče, ta bestie je, vole, pičo, hnusná, vole, zelená, pičo, fuj. Jdem? Jdem, let's go. Jak jsme šli, hochu? A úplně si všiml těch dalších 3 zelených těch tyček, že? Piče, jenom jsem si říkal, to piče. Co víc chtít? Jsi spoko dupe? To dost. Bylo halušky. Zkušeně, jo, čo? To zvědavý, no. Nevypadá to zrovna takzvaně špatně. Kurně, kočko, to si děláš srandu. Uvíla. Ty jsi kůla. Ahoj. Kozy, kozy, všude kozy. Kamliko tak volají, terén kozy. Podívej se, už obere ten stůl. Podívej se, jak už bere pěkně ten stoleček, ochutám. Je hezky všechny. Mamma mia, ty jsou pěkné. To jsou kozy. Za kolik byste ochutali kozy? Třeba, vole, za 5 000? Byste se to rozdali s kozou? Tak třeba 50 000 bych ti dal na ruku. Kolik bys, ti je, Marťo? Kdyby si zašukal s kozou. Kolik ti je? Dal bys jich 100 000, kdyby si zašukal s kozou. 25, 24? 24. Hm? Mám tam nechat v tom videu ten zvuk, tam jak se tom bavíte? Jo. Slyšíš, jak to zní blbě? 500 000.
Rozdal bys si za 500 000, vole, s kozou? Jo. Dal jsem to tam i s tím zvukem. 400 tisíc. Jo, říkám, 500 000, jo. Každý má svou hodnotu. Za 500 000 bys zašukal kozu? Šukám kozy celý život. Čak ty žere, že? Jak valí, já to z toho strouchní vele dřevo, jak tady recyklují ty stoly, podívej se na něj, ochu. Už mají hlada si. Za maminku, za tatínka. Počkej, ticho. Čusel. Tě ruší, že? Zas. Ber ho. Někdo degustuje v té pusině. Já jsem autíčku. Ty zále, jo, ty vole. Má to cenu po jídle? Jo, čo? Kos versus koza. Má to cenu po jídle? Ty jsi zježila, že? Puste ho. Ona má strach, že jí sní ten stůl, víte? Aha. Ona ještě kozu neviděla, tak... Nevím, kdo by se věce bal. Ty vole. Ta s tím vemenem si udává jak nic, že? Si tam maže na chleba. Zkusila to z výskoku ovno z toho. Šlapneme na to, ne? Teď jo, jo, však teď chci, co chceš říct, jak toho bylo halušky, bylo pivo. Pej se, kočka to jde po šefi, Česko. Ahoj. Ahoj. Jako výhled za jedna, no. Krása, krása. Ahoj. Čau. Reálně, huku, vole, tady s těma autobusama máme, vole, nebo s tou dopravou máme pičo takovou haluzu, vole. Co je, Jelčo, co říkáš na naši haluz s dopravou? Jako, nedobří. Nedobří. Chytnou pičo borca, který tě odveze na zastávku, vole, autem. Zastávce dojede autobus, vole, ale ještě předtím tam je týpek, který ti řekne, vole, přesně jakým busem jet. Přímo k autu, po hodině, vole, pohoda, jahoda. Řidič musí být připravený. To by měl. Počkej, ty jsi mluvil a ještě jsi to nezapil? Jo, už, tak to jsem se ale kámo, to bys byl fakt super hrdina. A tam, hochu, tam se taky, vole, píčo pere huba, vole, že? Prasata! Už se vyblí, vole, dělej! Jeden dom! Nemám čas. Ha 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 ha
Ten ti říkal, ať to nežereš, vole, ten kraťák. To nikdy nechci vidět. Blít. Prostě jdem na výlet, vole, a chcanec totální. Pičo. Fakt, vole, první slunko, kurva, vole, které vidím, piče, za dva dny, vole. Když s tím harantem, kdo tě rozmazl, prostě. Smrde! To byla dobrá.